Takže čau lidi, vítám vás u nové videa a dneska tady budeme hrát 24 hodin Steel Brain a Brookhaven. Tady tento můj friend, tady s tím budeme hrát Brookhaven. A tady s tím Pikago jako budeme hrát Steel Brain. Tak první jdeme na ten Brookhaven. A je to můj friend ze školy, takže se nedivte, jo. Tak už jsem tady a načítá se mi ten můj terén a zároveň i skin. Tady nám start party a já jdu tady dát play. Tak, to je můj skin. Sami, hehehe. A tady jdu najít v lokaci mojeho frienda. Nebudu říkat jeho jméno, protože to už možná... Počkej, ne, to není on. To jmenuje Nubík Patrik a tady nějakého Nubíka nevidím. Tak jdeme, ještě to proklikáme, ale tady nikoho nevidím. Kde je, kámo? To je on? Jo, to je on. Jo, to je on, čau. To je on, vidíte ho, tady v té minikáře, hej. What the fuck? To je divný. A počkej, já si minikáru vezmu taky. Kde je to minikára? Já úplně nevím, kde to mám najít, já jsem to tady nikde na to neviděl. Tam, kde jsou ty minikáry? Co to je? Tam byla nějaká labuť. Kámo, kde jí mám najít tu káru? Minikáro, kde jsi? No tak nic, zase vezmu tady tohoto a jedem. Jedem, pojď. Tak ať jede, ne? To je on? Jo, je to on. Jdu pomalu úplně. Yes, 55. Ne. Jeď, borec. Ty krása, tady je bomby a tady v tom prdítku reálně. Tady nevědu ani kopec, kámo. No, co teď jako? Tak kdo tady ten nějaký Santo kolář nebo co? Co to je WTF za kola? Počkej, já si to změním, já to nechci tady toto auto. Já si vezmu něco malého, já si vezmu třeba, koně. Jo, jdu za ním. No jeď ale. No jeď. Ty krásu, ten je naspídovaný. To je on? To je ho nebo? Ne. No jedem. Co to bylo, WTF? Skáču na koni. No. Name. Adat se bude jmenovat. Kde je? Tam je. Jedeme. No, jedeme. Kde je, kámo? Jsme na 3 minutách, ale po hře se nic neděje. Tady dneska s tím Nubíkem Patrikem vykradneme banku. Tak. Exit a už jsme tady. Tyjo, to tady zůstal, jo. Patrik 02. Tak, autíčko si chci vzít já. Ne. Tyjo, to je dobrý fáro. No, tak co vybral? Co vybereš? Nějaký malý. Počkej, já si dám taky toto nějaký menší skin. A počkej, jak se to dělá? Já tady. Si úplně malou. Počkej, já ho musím vidět. Aspoň podsuť třeba. Jo, to je v pohodě. Kaž. Yeah! Já chci jít z autem, počkej, já si chci vzít svého koně. Nechci být z family nějakého, nevím čeho. Tak, exit, tady bude stát ten kůň. Zamkni to nějak. Zamkni to. Ty krásno, dá auto do výtahu reálně. Ne, já chci koně, já dám koně tady dozadu, tak. Tady budeš koni. A měj se. Jste tady sami. Nubíku, Patriku, co ti je? Tak, já se tady mrknu, co tady máme. A to je toto. Okno, jo, to je nějaká šachta nebo něco? What? Ale počkej, jak tam mám? Co tam leze? Já takhle. Jo, what the fuck? Je tady nějaký tajná unikovka třeba, kdyby se plánovala. Počkej, já jsem tady mohl jít schodama, ne? Co to je, kámo? To je jaký what the fuck, nějaký velký. Sing. OK, co tady mám na sing? Nic není.
A jak je to velký? 3 kráso, ale to je jako what? To je jako hodně velký dům. Takže to je, on má asi Robuxy, předpokládám. Čekaj, jo, asi 5. Je asi 6 ráno. Naruču mě na telku. Tak. Počkej, já mu napíšu do chatu, jestli jdem vykrást banku. Jdem vykrást banku. Primi to. Co primo? Co to je? Nevím. Počkej, já napíšu jí jeden bro. Můžem, no tak jdem. Můžem. Počkej, já si tady spawnu v moje legendární auto. Tak, hej, v tomhle budu jezdit. Ale barvu chci určitě jinou. Takhle, to se mi líbí. Aha, tak nic. Kde je? Kde jel? Jo, tam je. No, já tady vidím jeho ten nickname. Tyjo, pojď. What the fuck, já jsem ho havaroval. Kde je? Tady. To není banka, ale. To není banka. Kámo. Jo, to je banka, aha. Ale to je nějaká jiná. To je jako tady toto. To je nějaký trezor, nebo... Jo, kreditní kartu si tady dáme. Počkej, já se tady najdu. Kde je kreditní karta? Tam je, tady. Tuto si vezmu. Tak. Tak, a co teď jako? Sam nedá dát? Nefunguje. Počkej, peníze tu mám. Tyjo, v pohodě, hej. Money, co to bylo? What? Kdo je? Tady nikde není. Co to je? Ale počkej, on je... No tam je. Že byl? Že by to už vzal? Za mě asi třeba. Tak jedem. Jedu za ním. A to nebyl pál, krádež. Ale počkej, pojď za mnou. Já to jdu vykrást starýma se to vlastně jde. Že musíš do bazéna. A tady vlastně se můžeš plavat. Jako tady do této škvíry, počkej. Vidíte? Jsem tady. To znamená asi všichni znáte. Tak, jsem tu a jdem tady touto chodbou. What the fuck? Jak buguje. Tak, a teďka tady má. Ne, tady má ne. Tady a tady nahoru, jo, tady to máme. A jdem vykrást banku, tak pojďte. Aha, to už tady někdo vykrást. No jsem to možná tady ještě nechal, minule. Já jako to nechápu, tady prostě neviditelné okno. Já nemůžu dát shift, ale. No, tak počkej, já to tady ještě víc dobombarduju. To nechci. Potřebuju bombu. Kde je bomba? Tady není bomba nikde. Nebo počkej, tady dám toto. Yes, tady je. Tak pojď, dáme to semka. Pozorte lidi, čumte na to. Tak a už to tady má pravá díra, ale prachy to nejsou, no. No to nevadí, jsem už úplně v pohodě givnout. Tak, teďka jdem zpátky. Jsem si to bude pamatovat. Teďka ten tady má, že? Ne. Jo, tady, dobrý. Jo, jdem se bugovat. A jsme v bazéně, super. What? Tak teďka jsme absolutně nevykradli banku a jdu za tím nubíkem Patrikem. Tak, jdem. Patrik i lol. Family, jsme jen 2, what the fuck. Tak, kde je? Jo. Dobrý, ještě jsi mi podržel dveře, jsi hodnej. Tak, jdem. Já jsem se bugl. Aha, what the fuck. A co je úplně dole? Jako úplně, no to je jen... To je poslední patro, jo? Mi chceš jako, co to je toto jako? Já jdu spínkat, dobrou noc. Ne. To je vadnice, to je vadnici. Nic. Tady nechám otevřenou, nevím pro... Wow, tady se může chodit ven, jo. OK. To je v pohodě docela. Hej, kámo, tady není ani plot. What? Tam je jedna elektrárna někde. A tady sedí na balkoně. Jo, počkej, já jdu vykrást tady tu holku, nebo kdo to tam bydlí. Tak.
Si v ní kradu do baráku, já jsem mistr kradař, takže jako já vím, jak se tam můžu krást. Co to, what the fuck, je tam jedna elektrárna. No se asi půjdeme podívat, ale až za chvilku, musíme to první tady toto vykrást, to je velmi důležité. Tady musíme najít spacák, což jako absolutně nevím, kde je. Spacák, kde je? Tady je spacák. To uděláme tak, že tam vlastně tady dáme spacák tady na to. A já bych, ne, počkej, já to dělám blbě. Ne, nedělám. No počkej, já to musím znova. Ne, do prčic. Tak. Ne, já to musím, počkat, já se tady musím nějak dostat nahoru, ale to je kamera. No nazdar, kamero, no. Já tě vidím, čau. Já to zkusím jinak, a tady si někdo givuje dům, ok. Tak, to dám tady. Jo, už to jde, já jsem uvnitř, vidíte? To úplně nejvíc easy. To je ono. Tak co tu máme? Ale tady je týpeček, co, divíš se? Jak se jmenuje? Nemenuje se nějak, ok. Kde má tady trezůrek, co? Týpečku, řekneš mi to? To je obraz. No, tam zatím asi nic nebude. Protože to mi zatím je hned obraz. Tady na záchod, ne rušně. Čau, paní. A já, tady bude někde trezor? Tady třeba někde? Hej, tady jsou 2 koupelny, what the fuck? Tady je záchod, dveře přes které jde vidět. Hej, reálně ten nejvíc nelogická věc. A proč chodí za mnou ten týpek furt? Mě zabanoval, ne z jeho domu. Kámo. Co to je? Nechci nic. Já jdu dom. Za mým friendem. Si vezmu. Ačkej, musíme to dojet ve stylu. Tady vezmu tohle fáru. Ty krásu, to pak nějaká, já nevím co ani. Tak jedem. Kde je? Musím vidět jeho ten nickname, nebo jak se to říká. Jo, a já pojedu tady nahoru a tady nahoru by měl být někde náš dům. Tak já poznám podle takových těch velkých. Počkej, nebyl to nahoru dole? Počkej, já právě nevím. Já se podívám ještě jednou nahoru. Hej bro, já si nemůžu jet. Jo, můžu, dobrý. Tak. Já byste viděl o tom Steel Brain, tak ještě budu za chvilku potom třeba za 5 minut natáčet. No tak jako mám tam, měl jsem pár secretů a teďka mi je ten Nubík Patrik dal. A potom si s ním vlastně zahrajem a je to Steel Brain, ten má jako fakt jako mega dobré. Ten má i Exit Grant, ten kdo to nezná, tak je to vlastně taková zkombinovaná věc. Zkombinovaný Tung Sahu, Lady Lilaria a takové ty ostatní věci. No je to takové s kombinováním brain roti, no. A tady jdem najít ten náš dům, ale kámo tady nikde nevidím. Kámo, já nevím kam mám jít. Co odpojil, že by? Jsem doma, ok. No, seš doma, no. Ale jako co já si mám tady jako dělat? Opa, ok. No, co asi on tady už není. Co to WTF píše? Počkej, já se podívám, jestli je online. Ale Brookhaven, tak já nevím jako. Mám join, ale jako já jsem tam nikde neviděl, já jsem myslel, že se třeba lívnul, takže jako, nevím. A abyste vyhrál to na PC, takže, no to už asi všichni víte, protože, no to je jedno. Jo, to je on, no tak kámo, já jsem se úplně random odpojil a Boris tady najednou přijede, no. Dobrý den. Dobrý den. Ano, invadenu se. Tak a jeď. No, tak ty je teda velmi zkušený řidič. Ještě v tomu takovém autě. Počkej, já se zatím zmenším velikost. No, nemůžu. A já... Úplně nejmenší budu. Ahoj, já jsem Kyťák. Vítejte, vítám tě u mě doma. Třeba takhle bych to dal. Tak jsme stejně vysocí. Tyjo, kámo, velmi stylová televize, jako na tohle bych si teda nedíval. Očka, tady na toto se budu dívat. Most Wanted Live. Cops. Yeah. A to se chceš dívat, co? No, to je, nevím, jestli bys chtěl zrovna na tohle dívat. Já bych si dal něco na jídlo. Jestli tady mrknu, jestli tady něco není. Tady pizza, abych si vzal pizzu. Mňam. Mama, tata, co to je? Ne, já jsem sedl na auto. What the fuck?
No, tak nic, mama, tata, co chce, kámo, bude, říká mama, tata, má v ruce peníze, WTF. A tady je garáž. Otevři se. Tu, já to nemůžu otevřít. Já jsem někoho doma, nemůžu otevřít garáž, to takové. Jo, tady má se chodí nahoru. OK. Tak a teďka bych možná začal natáčet Steel Brain Rod. Tak počkej, já mu napíšu do chatu, jestli jde Steel Brain Rod. Jdeš... Počkej, já nevím psát. Steel Brain Rod? Ne, what the fuck. Tak Lukáš, co odepíše? Autíčko se zastavilo. Jak ne? Plus, pojď. Jdeš? No a jdeš jako kam? Rivals? OK, možná. Možná. Rivals, víte co? Tak, ok. No tak to možná bude jo, Rivals, no. Tak co? Asi jde odepsat, tak tam máš tady logo. Rivals, no tak já se teda odpojím a jdem na to Rivals. Ono to hrá fakt jen chvilku, protože já chci ještě stihnout to stýlko. A já se Rivals, počkat, tady musím napsat. Rivals. Jo, Rivals tady to je. Já to nejsou úplně nejlepší, protože já nejsou takový ten profík s tom Rivals, já to ten hru často jako umím pár jakože tričku, no tričku neumím vůbec nic. Ale jako jde mi to docela, jo, takže jako nejsou úplně nejhorší. Co to je zase načítání, to nesnáším. 5 minut, jo, fakt. Climb, welcome back Roblox. Kde je? What the hell? Basic, já mám level 10. Tady je, čau. No, nejdu 1v1. Já jsem cooked. Hraj na čem? Já nevím na čem hraje, ale. Area. Co chce on? No tak dáme area. Ne, na počítači má level 60. No tak to si děláš srandu, ne asi. Tak já jsem cooked, tak já nevím co třeba. Jaká já to neumím. A nevím kde je. Kde jsi? No prčí, to nevidíme! Ale dal jsem mu. Pomoc. Dal jsem ho! Tak týpku a jako na to, že má jako takový level, tak úplně nevím, no. Tak jeden, pojď. Ne! Dopočít. No tak to jsem úplně pokadil. On tady bude lítat, kam. Já jsem si resetnul. Ne, resetnul ne. On tady létá kolem toho, hej, někde. Tak tady seš, ty chcípáčku jeden. Překvapí, no. Ne, nech mě. No ne! Yes, dá se ho! Karma! GG, no. To já vidím, to tvoje já jsem vlastně. Minuta a 30. A no, tak kámo, jsem třeba nejhorší parkour. Tak kámo, já netrefím ho, já nejsem tak přesný, já vždycky úplně brutálně hýbu s tou myší. Hit. Pojď. Hop to, kámo, jste mě nahitoval, prosím. Ne, prosím, kde je? Nádejme ho někde. Tam je. Kde je, what the fuck? Ne! Do prčic. No tančí si, no jasně. Co ty jenom umíš, co? Tak pojď, kde seš? Ještě ty chcípátky. What the fuck, jak to hituje?
jsem nahoře, kámo, ale já tady budu někde být, ne? Jak to Vatail dělá, ale on má tady ty daggers nějaké, nebo jak se to jmenuje. Je on zapl tryhard, jo? Tak pojď si ty tryhard jeden. Tak pojď. To ti nedám. Co to má, ty kráso, má sniperu? Ne. No tak pojď ty chcípáku jeden. Já to nedám. Já to nedám proti němu. Kde je? Tam nahoře někde je. Tak ty si... Kde je? Tyjo, tak teď dostal, ten teď dostal. Kde je? Pojď sem. Dal jsem ho! Eliminate Nubík Patrik. Tak pojď. Kámo 3-3, hej. 3-3, teďka to bude asi možná poslední, nebo do 5, já teďka fakt nevím. Tak kámo, teďka mě nahitoval, já nevím, já nevidím ho. Kde je? Tam je. Tady skáče jak Spiderman reálně. Ty krásu, tak teďka mě nahitoval, jak já nevím co třeba. Kde je? Pojď sem. Ne, do prčic. No tak kámo, ale to bylo fakt těsné tady toto. Ještě, no tak kámo, to má prohraný. Ale ne, nemá možná, pokud se budu fakt snažit. Ty kokose, tak tady mě nahitoval jak pikotu, kámo. Já nevím, co jsem řekl pikotu. No tak jo, no. Ale si přiznat, že jsem taky docela dobrý. No Patrik, no, si máchruj. Nosík, INC, ale má 67, no. To už má, what? 12. Tak, je. To je. Já se odpojím. A jdeme na to stýlko, kámo, já tady A já jdu tady na to stýlko. Tak jdeme do toho. Kámo, 3 minuty na tohle máme, jo? Za pár sekund mě to končí, kámo. Vidíte? Toto jsou moji sekreti. Tak ty pojď sem, kámo. Tak ty si chceš hrát, jo? Ty si chceš hrát, co? Vypadni, nezájem. Jo, pojď si. No a máš karmu, co hovno? Pojď sem. Počkej, já se joinu za ním. Čau, užij si to. Typu za tím Patrikem IIM. Nenaprivej to tak, aby se nedělali, že jsme sami. Za 2 minuty končíme, jo, borci. 25. Končíme. Tak čus, vidíte, to je on. To je tady ten cípáček. No, tak to je jeho base, no. Toto je jeho první patro. Hej, otevři mi, ale dej mi ten friend request, nebo jak se tomu říká. Hello friends. Plus, kamo. Daj mi to. Tak ty mi kradeš job Sahura, co? Haha, no, tak ti dám haha. No tak kámo, děláš si srandu. Já to vždycky mysnu. Hej, tak pojď sem. Bro? Mě tady zamčel. A já proto spanu vedle toho vždycky. Co to je? Váta. Ne, kámo. Máš štěstí, týbečku. Vrátím, no, vrátíš, to já vidím, jak mi to vrátíš. Otevři mi.
Jo, díkec. Tak, tady to byl první patro. Druhé patro nemá, ale má třetí, a jako má tam fakt dobré. Co mě to baglo. Tak, toto je jeho druhé. Ano, Los no my hotspotitos, fakt mega dobrý. Los no my combinaciones, nebo Los combinaciones, dvakrát. A to nejlepší. La exit grande. Já mu zkusím ukradnout tady tohle. Já nebudu zlý. Los combinaciones. Tak, jdeme. Plus. No tak nic. Ale on, počkej, já nevím, jestli mám to job Sahura? Nemám. Počkaj. Vrať job Sahura plus. Job Sahur. Tak kámo, až vedu job Sahura. Co mu je? Tak počkej, já se tady otočím a vezmu tady to Los Tortus. Los Tortus. Dávaj mě to. Tak, krásu. No tak dobře, jdu pro toho job Sahura, no. OK, tak já si to tady teda vezmu, no. Tak, aby se nepokadil, co? No, vidíš, jo, je to on, no tak co se bojíš, kámo? No neč, kámo, what the fuck? Mně se to nechce, aha, já musím, OK, to chápu. Tak a tady jste vlastně viděli moje brainoty, a toto už bude konec, jsme na 27. No, promyskali jsme tam tyto. A tady tyto 2 minuty. Ale mám tady docela fakt dobrý secret, co jsem od něho dostal. A no, tady se rozloučíme s mým nubíkem Patrikem. Mějte se a čau. Při dalšího videa dejte like a odběr na tohle video a mějte se, čau a sdílejte. Čau.